No tak to no je tvoje věry, tak krstíme jméno Otca, Syna zdravím, jste požehnaní. Děkuji, že pozeráte reláciu a teraz jste viděli krsty zase. Hej? Krstili, krstili, jsme, krstili jsme v Vánské Bystrici, krstili i bratia na věcerých městách. Povím pravdu, nikdy jsme se v církvi nemali tak dobré. Krstil se taky počet lidí, čo ještě před covidem byl slušný počet na konferenciu. Uh, tak tolko krst, se lidi krstí teraz v jednotlivých zboroch vďaka pánovi. Vravil jsem, že pre tě zbory, které s věrou a s uh, takou odvahou prešly covidové obdobě, tak a samozřejmě a jednotlivci, tak pre nich je fantastický rok a ještě není ani polovička a skutečně uh, církev se dostala do výborného tempa a jdeme do, do velkých vecí. Chtěl bych vás pozvat na konferenci, takže většina z vás o ní ví. Někteří nevíte, kteří nevíte, tak tento týždeň konferencia je 28.29. V sobotu je o 10. mládež. Velkou lásku, všichni mládežníci, podle mě by tam měli být úplně všichni, ale je to vaše věc, či pozbudíte své děti, aby přišli. Potom o tretěj jedna bohoslužba, o šestej po obědě druhá a v nedělu o desiatej je znova bohoslužba. Těšíme se, bude to krásná konference. Všetky byly krásné, a i tato bude krásná. Tato bude nejkrásnější a bude, bude úžasná. Prosím vás, přijďte na konferenci. E, trochu, trochu je třeba zborit určité věci a změnit e, myšlení, lebo samozřejmě konferencia má dobrou atmosféru, má tam prostě má má ja, dobrou, e, dobrou účast, hej, ale vám povím pravdu, ta účast by mohla být násl, násobně větší, úplně vážně. Hej. Takže prosím, abyste se nad tím zamysleli. A teď se já vám povím několik argumentů, hej. E, e, Víte, my musíme zborit určité myšlenky proti velkým věcem. Minule jsem to hovoril trochu na kázání, Vaniel, že prostě že kázání Evangelia je, je nejlepší iba osobně. Velké kampaně, e, e, velké kampaně mají malý význam, malý vplyv. Prosím vás, to jsou obrovské hluposti. Ano, velké kampaně jsou těžší, ale nikde není prielom bez velkých evangelizací. Hej. Takže tvrdit, ano, ano, to je lacnější. Hej, jako, ale stejně, pozrite se, tě církve, které iba tie církve, které robí velké evangelizácie, tak rastú a tam v tom případě môžeme povedať, že je tam kvalitná osobná evangelizácia a je, je to, je to prostě treba, prečo je to, lebo je to v Biblii, je to v Božom pláne. Ano, je tam aj osobná evangelizácia, potom skupinová evangelizácia, obrátenie v zboroch na bohoslužbe a velké akcie. Takže jdeme do toho. Je to před náma, prosím vás, konferencia. Proč někteří lidé nechcú přijít? Právě proto to zlé vyučování, hej. A za druhé, pro egoismus. Egoismus. Víte, jako strašně člověk je taký, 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 egoista, lebo on si myslí, keď přijde do nějaké masy lidí, tak on tam zanikne. Hej. Já vám chci povedat jednu věc, že že jsi vzácný člověk, či jsi sám, alebo či, jsi so, v tom dave, alebo v zástupe, tak si ten jistý vzácný, člověk a Bůh vě si všimnout jednoho každého. To není tak, že iba v komor, tě, tě, počuje, ale zrovna tak je to prostě na, na, na těchto velkých akciách. Uh, já vám to vysvětlím například na příkladu učeníků, Nebo jako ako, uh, vychovávat učeníků, hej? Lebo uh, potýkáme se s jedným problémem, že vo velké církvi mě je možné vychovat dobré učeníků, Že dokonce jsem viděl také zvláštné video, že Boh použije koronu na to, aby nás znovu dal do malých skupin. To je podle mě úplně proti božímu plánu. Já tvrdím, že e, dalvy a zástupy velké akcie je boží plán. vykřičník. Velké akcie jsou v božom plánu. A nemůžeme povedat, keď nevíme těto, těto cíly dosáhnout, tak nemůžeme povedat, ale veď to, veď to malé je lepší, víte. Nemůžeme povedat, že hrozny jsou kyselé, lebo žádné hrozny potom nemáme. Takže pojďme tímto smerom, prehodnoťte svoje mysleně a, a, a přijďte na konferenci. Takže na, na příkladu učeníků. Moje otázka. Někdo se obrátí. Ano, samozřejmě někdo, někdo, někoho možná někomu svědčil, alebo se obrátil v zhromaždění a teraz někdo s ním pracuje. Prvá otázka je, ten učeník bude kvalitnější, keď se s ním budete zaobrat iba s ním, dokola, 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 celý život mu budete robit osobného guru, alebo ho zoberete a zoberete ho do skupiny učeníků. Odpověď je jednoznačná. V skupině učeníků lepše preběhá učenícký proces. A někdo tvrdí něco opačné, je to podvod. Že, že to je kvalitnější. Ta osobná opatěra ne. Učeník se musí dostat mezi učeníků s XY y důvodou. Hej. Potom pojďme dělej. Malá skupina učeníků která nie je zaintegrovaná v větší v, v církvi. Otázka je, je učenický proces v této malé skupině lepší, alebo je lepší učenický proces v skupině, která je současťou většího celku. Tvrdím, že odpověď je opět jednoznačná. A sice samozřejmě lepší učenický proces je v tom, Zoskupení skupení učeníků, kteří jsou plnou, pardon, pevnou součástí církve. Mimochodem, dobře si přečtěte 18. kapitolu Matuša. Tamto to lidé e, e, neustále používají to, kde se dva nebo treja jdou, dobré, ale předtím je o církvi. To znamená, tyto dva nebo treja jsou součástí toho, režimu, o kterým uh, hovorí 18. kapitola a to se učíta teda méně, takže prosím vás. Samozřejmě tvrdím, že, že uh, uh, lepší život mají učeníci, ne že lepší život, v božom pláně jsou ty učeníci, nebo ta skupina, která je současťou uh, uh, večej církve, který samozřejmě se podřaduje, kterou buduje a vzájemně, vzájemně prostě to preběhá. No a dokonce bych jsem povedal, že otrhnutá skupina, všetkým radím, ak chodíte do, do otrhnuté skupiny, která není navázaná na církev, já vám dám radu, utěkají, pokud je čas, lebo tě skupiny končí, pokud to není zárodok církve, hej, pokud, ale je to dlhoročný stav, Nevěřím tomu, že ty lidi asi mají dobré, prosím vás. Párkrát se mi stalo, že jsem se, že mě pozvali do také tej skupiny. Velice to bylo smutné. Vy, větě, my na to používáme ten, ten výraz underground. Nechcem se stále k němu vracet, ale to je prostě ono. Je to něco také neživotaschopné. Také, také, také otrhnuté od reality, od, od bežného života, od úspěchu. Úspěch není zlý, pokud je od Boha. Nej. Dobré, takže e, e, druhé tvrdění je, že skupina učeníků, která je vo většej církvi, je tam preběhá život Boží voli lepší. Tam se lepšie budou lidi vo vzťahu k Bohu, věci se budou v láske, vlaci, věci se budou v poznání Pána Ježíše Krista a tak dále. a tak dělej. Další otázka je lepší, uh, je uh, lepší formování učeníka v církvi, která je odtrhnutá, alebo která je součástí většího celku. Já myslím, že vám to už začíná docházet. Samozřejmě, samozřejmě, že církev, která je součástí většího celku, tam preběhá daleko jinak Boží život a ta církev se bude daleko lepše rozvíjet. S tím, že třeba upozornit na jednu věc, větě, někteří lidé tvrdí, že jsou součástí něčeho, čeho skutečně nejsou. Myslím, že v tom je třeba urobit velké nápravy. Součástí většího celku jsme iba vtedy, keď s tím celkem máme něco společné. Nestačí se hlásit k někomu v zahraničí, ještě speciálně. Uh, keď, uh, keď uh, tam není reálný vzťah, keď tam není prostě uh, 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 společný život. Hej. No. A teď se dostáváme ku konferenci. Samozřejmě to, že ty jsi zpíčast celku, tak vyjadříš tím, že zobereš celý sbor, celou skupinu a přijdeš na konferenci. Hej. Uh, uh, proč hovorím celý zbor? Víte, někdy se spýtám, boli jste na konferenci? Hej, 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 já jsem bol tam, jsem byl s bratom. Já ještě jeden tam byl. Víte, ale to je, to není to. Vy musíte pochopit, že lidi, kterých zoberete na konferenci, budou požehnaní. Oň ano, je třeba cestovat, je třeba vstávat, člověk je unavený, tak dále, ale oni budou požehnaní. Já si nemyslím, že, že bude prosperovat církev, která se iba hlásí, de nominum někde, ale reálně, reálně s tou církví nemá nic. Takže přijďte, budeme mít budeme společné bohoslužby velké které budou mít na vašich lidí v církvi větší vplyv. Bude mít takový vplyv, jako kdyby se po roku někomu venoval a aj tak e, nevěš něčeho dosáhnout. Povím vám příklad. jako jsme krstili, tak přišel jeden člověk a kladl otázky, které prostě lidé e, e, mají právo klást, ale já jsem prostě nemal čas na to odpovědět. Před krstem vraví, že já se chci spýtat, či krstíte v meno, domena. Či krstíte v jméně Ježíš, alebo v jméně oce, oce Syna, Rucha, Svatého. Prosím vás, všechny ty varianty jsou možné, lebo je to stále ten istý Boh, hej. Já bych vás klidně pokrstil v meno Hospodina Zástupu, lebo ta osoba, to je tak, ta osoba, která, která je reálně za tímto skutkem, hej. A Neurobím to samozřejmě, právě, protože mnohý by se začali, ale vysvětlím, prostě, všetko to je platné, hej. nejedná se o tu formulu, ale o tu věru v konkrétnu osobu. Hej. No a ten člověk, já v skutečně nemám čas, hej. no ale ten člověk viděl, že se krstilo potom ještě další množstvo lidí a títo, těto otázky nekladly tak mu to asi došlo, že když nekladu ani oni, tak nebude klást Tak se, tak se prostě prezilikola a pokrstil a byl pokoj. Kdyby bylo bývalo, že s tím člověkem se zaoberáte v skupině, nej? pravděpodobně se nepokrstí nikdy. To prostě nebo, nebo, bude trvat na tom potom, že to má být tečutá voda a že má být slaná, že nesmí být te teplá a podobné věci. Takže to, když přijde člověk do něčeho většího, tak ho to prostě daleko více formu, formuje. A e, tím nechcem popryjet, že když přijdete do většího zrmaždění, že Boh s váma nejedná osobně. Mně se páčilo, jako brat Enoch Adiboy na, na tom festivale povedal, že Keby, si, keby mal být jeden člověk požehnaný, musíš uvažovat tak, že, že ty budeš ten člověk, který je požehnaný. Hej. To znamená, všichni, kdo jsou zúčastnění, tak, tak chtějí oni být požehnaný osobně. Ale Boh je taky, že to vě. Boh není taky, že když se zhromadří více lidí, tak on na tebe nemá čas. Hej. Boh je Boh. A z nějakého důvodu má rád zástupy. Je to v Biblii. Hej, je to v Biblii. Za Ježíšem zástupy. Za služe, služacími bratmi s pomazáním prostě e, do zástupy a naším cílem je oslovit zástupy. Ještě možná povím, že konferencia v augustě nebude, lebo chystáme další větší akcie. Budou festivaly budou festivaly. Tě festivaly budou tři v průběhu leta. Nejbližší je v Bratislave už v juni. A já bych chtěl, abyste pochopili, že je třeba podporit tě festivaly. Hej. Keď bude v vašem okolí takáto akcia, zober celý sbor a choď to podporit, ten zbor bude požehnaný. Keď zoberete celý sbor na konferenci, ano, je to určitá námaha, ale vrátíte se a ten zbor bude požehnaný a lepše No, já, já, vám povím, dokonce, dokonce některé sbory, které by strašně potřebovaly, aby se dostali, dalej, ďalej, lebo už roky se motkají na, v nějaké uh, situaci počtoch, ale nejedná se iba o počty, jedná se o kvalitu, atmosféry života, pomazání, úspěchu, financí, hej. tak e, e, ty by potom potřebovali, ale ty se drží nějakou stranou. Je mi to luto. je mi to luto, proto o tom hovorím, abyste to pochopili a zase ti bratia, kteří to pochopili od začátku hej. A, a chodí, chodí na konferenci s celým sborem, tak je zajímavé, že že e, e, s něma chodí čím dál více lidí. Už za, za e, berajú zem, už mají vlastní strukturu, hej. Už mají vlastné konferencie. Takže to podporujte, hej. To podporujte a budete vidět, bude to fungovat. Takže takže e, toto asi ku konferencii a potom došly nějaké otázky, na které bych chcel zodpovědat. No, tak zhodou okolností otázky se týkají dvou oblastí, a to je krst a duchovné dary. Takže zkusím se s tím vysporiadat. E, Volá kdo píše z Rakouska, že by se chcel pokrstit a kdy budeme krstit o Vědni, No, ještě tam nejsme, e, ještě tam nejsme. E, takže já vám odporučám, abyste vyhledali sbory, které jsou. Nejbližší vědní a to je Bratislava, alebo Brno. Alebo Brno, tam máme církev, a i tam máme církev. Kontakt najdete na našich stránkách, takže se tam spojte a vás pokrstě. A nebo možná přijdu vás pokřtět, tak se dohodnete. Z Bistrice to je trochu dělej. Krásný požehnaný den vám prajem. Chcela bych se spýtať, chcem se dát pokrstit do vody, ale nemám za kým jíst. Bylo mi povedáno, že najprv musím několika rokov čítat Bibliu, až potom se může dát pokrstit. Jsem z toho smutná, som z Košíc a až dnes som našla vašu stránku, že jste krstili v Banskej Bystrici. Viete mi nějakou pomoc? Ďakujem vám dopredu. Samozřejmě, že víme. To je to isté. Čiže najdete církev v Košiciach a dajte se pokrstit. Hej. Já jsem poměrně smutný z, tohoto z, z, tohto postoja. Hej. Kdo vám, kdo, vám, to povedal? No prostě to je vzpomínka na tě časy, kdy se krstilo raz do roka. To prostě eh, vůbec církev nebyla nastavená na prebuděně, na to, že prostě se krstí každý týden, ale, ale kež by se krstilo každý den. Hej ale raz za rok se krstilo a teda ten, kdo chtěl být pokrstěný, tak musel projít poměrně náročnou, nejen přípravou, ale drezurou, hej. Já to v Biblii nevidím. Já na tom trvám. Já o čem hovorím. V Biblii to něj. Hej. Když zobereme 8. kapitolu skutkou, tam se komorník zpýtal hla, voda, co mi brání. Hej. A byl obrátěný několik minut. Desátá kapitola skutkou, pohání, pohaně Italové. Počuli Petra, jak káže slovo, a ten den byli pokřtěni. Víte, trvat na tom, že ten člověk musí nejprve proběhnout pokání, s zkouškou, vyučováním sedem, sedem bodů, o tom, o tom, o tom. Uh, uh, seriózně si přečítajte 10. kapitolu skutku a zjistíte, že Petr přišel, ano, ty lidé už nějakým způsobem hledali Boha, je. Cornelius jich asi vyučoval. Přišel, hovoril slovo, hovoril o Ježíšovi, zastupil světý duch, lidé uh, uh, začali hovorit v jazykoch a Petr jich hned přikázal pokrstit. Je. Já si myslím, že je lepší počúvat Bibliu, jako tradice. Církví, které nejsou nastavené na, na e, prebuděně, e, Lebo já si myslím, že treba dávat hvíz, hned výzvu. Například, když někdo přijde do zhromaždění, tak mu hned dát výzvu, lebo vycházeme z toho, že Boh už s ním koná, že s ním pracuje a že vůbec přišel na, na bohoslužbu. To znamená, my na každé bohoslužbe dáváme možnost příležitost, aby se lidé obrátili. A keď to urobí, tak se narodilo dítě. A to dítě potom musíme velice rychle vystrojit do, do rastu, e, povedat mu základné věci. A já tak teraz, teraz, když jsme krstili, tak tam přišli dva lidé, kteří byli první raz, kteří se obrátili, modlili jsme se za nich, přijali světého ducha, začali hovořit v jazykoch a Pokrstili jsme je. Žádných rok čakání. Jeden den počul vanilium, začal hovořit v jazykoch a pokrstili jsme jich. Někdo poví, no ale potom ty lidi, či budou verní, no podívej, či bude někdo verný, alebo nebude, to už je jeho věc. Zrovna tak, jako keď bude vás někde vyučovat dva roky, vy se pokrstíte, tak či, či bude ten člověk verný, alebo ne, to, to je prostě to je velká otázka. Důležité, aby věděl, co robí. Hej. E, obyčejně, když je, je zhromaždění s krstvom, tak e, se snažíme vysvětlit tým lidem, že se jedná o akt víry, lebo ak by k tomu přistupili iba jako k obradu, tak jako si myslí tradici, že obrad ich zachrání, tak Biblia hovorí jednoznačně, bez víry je všetko marné, bez víry... Je nemožné hlubit se Bohu. Nemožné. Děťa nemá věru. Je to nemožné, aby se zalubilo Bohu na základě obradu. Dobré. Potom je tu teda otázka, která mě těž nečiní nějakým nadšeným. Mám otázku, či se do Božího království nedostanu ženy, které se malují make-up růž riasenka, bodky farbí si vlasy, mají umelé nechty, nosí a parochně. Dostanou se těto ženy do, do neba? Uráža to Ježíša Krista jako nástroj satana používá vedome, používaný vedomé nevedomě nevedomé ženami. Děkujem za objasnění. Moje objasnění je jednoduché, krátké a tvrdé. Toto je hrozné. Toto je, toto je Toto je zákonnictvo. Podívejte se. Já jsem, já jsem se obrátil v 80. rokoch a, a vtedy ještě toto zákonnictvo, o kterém hovoríte, jsme zažili. Čiže my jsme to zažili. Hej? Například e, moja žena se e, nefarbila, e, nemalovala mm, prostě, pozříte se, ale ono to nepřineslo vůbec nic. Tak je tě, ty že ještě keď, uh, já nevím, co budeme robit, aby jsme nevyzerali posvedsky, tak se zalubíme Bohu, tak já vám povím pravdu, že na, já vám hovorím ze zkušenosti, nic to neprineslo. Těto myšlenky nedonesly absolutně nič, okrem trápení lidí, kteří tam jsou, lebo to je, to je zákonický drill na hranici toho, že člověk to vie žít. a já bych Moje rada je, utekajte od těchto lidí. Utekajte. A povedz nech vám najdu v Biblii, kde je, že žena se nesmí upravit, nebo muže se nes, nesmí upravit. Víte, to je zajímavé. Muže, už tedy to bylo zajímavé. Muži se holili, Muž se oblékol, dal si šaty, kravatu, eh, eh, kolínsku, hej, a pekne kráčel zhromaždění a za ním bežela eh, vycivená šedá myš žena, která prostě byla, <laughs> byla prostě neupravená. Jako to má logiku? A kde je v tom život? Jasně vím, že, že Biblia hovorí, že, že Uh, tou hlavnou ozdobou je skrytý v srdce člověk, hej, ten ten vnútorný prostě to srdce, je, Ale nikde není napísané, že prostě žena by se nemusela, nemala upravit, hej. Uh, uh, jak někdo tvrdí, že, že je to nástroj satana používaný v uh, oči křesťanským ženám, no tak fakt já bych zdrhal toto, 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 Veď například tuto ženu by vyhodili i od e, e, kasy v Tesku. Nebo tam by dali nějaké, nějaké šaty, které se má oblíct. Trvaly by na tom, aby se nějak nějako veděla správat, aby se nějak upravila. Takže já prostě těto, tě, tě, těto myšlenky nechápem. A... Já jsem si myslel, že to vymrelo, lebo tě církev v podstatě vybrali, ale je vidno, že, že některý pamětníci těchto časů neblahých tak ještě působí. No, doufám, že už to nebude pokračovat. Dobré, potom duchovní dary. Potom duchovní dary. Potom duchovní dary. Dobrý den, pan Kříž. Rád bych se zeptal na výklad verše z 1. Kronickým 14.26, kde se píše, že každý má nějaký projev ducha ke společen, společnému užitku budování. Praktizuje se to v církvi. Předem děkuji za odpověď a přeji požehnaný den. Po, uh, Pozrite se. Já jsem přesvědčený, že my jsme charizmaticko letničná církev a že se uh, že se uh, duchovní dary a prejavy prostě prejavují. Je to z jednoduchého důvodu, lebo my veríme na Boha a veríme, že prostě On je velký a všelijako je působit. To, co se v církvi ustálilo, určitá, určitý model, ako by to mohlo preběhat, tak já vám povím, že velakrát je to na, na, velakrát je to problém, který zabraňuje, aby jsme v duchovních daroch boli dále, Za prvé, my se správáme podle praxe. Zřejmě máte určitou představu, jak by to malo vyzerať. čiže podle, podle, tradicí, to je prvá věc. Druhá věc, my se, my se riadíme podle výkladů a škatuliek. S tím, že například duchovné dary, větě, normálně se hovori, že jich je 9, 3 x 3 a podobně. Hej. No v Biblii to takto neje. Ono to, ono to prostě Bibli je to pro nás, aby jsme si některé věci viděli lepše pochopit, my si je systematizujeme. Máme kapitoly, které vždy šťastně jsou rozdělené, máme verše a to nás formuje. Hej. A... E, e, tu nás formuje jedno slovíčko, které je absolutně zavazajúce, lebo běžně se hovorí, že, že duchovné dary e, e, jsou na společný užitek. To je ještě v té 12. kapitole e, 1. korinským 7. ale jednému každému se dává prejování ducha na společný užitek. Ale teraz společně, dokola dokola se hovorí, že... že, že Uh, uh, jediný dar, který je na, na osobné budování, jsou jazyky. To ostatní je na uh, požehnání církvy. A já vám povím, že keď máte takovou představu, tak já si nevím představit, ako by takto mali duchovné dary sloužit. Prečo? se nepodal herezi. Teda jsem akorát poukázal na jednu, jednoduchou skutečnost a sice, že tam to slůvko společné nie je. Skoro všetky preklady to tam mají. Já jsem se na to pozoril, mě to, mě to mátl, lebo, lebo, je na jedné straně napísané horlite o duchovné dary. A teraz, ak, o čo mám horlit? Že teraz, že že když budu, keď budu uh, se modlit sám někde na kopci, tak nemůžu hodlit o duchovní dar, nebo nemůžem budovat církev, lebo tam nikdo není. ta prax byla jako velice, velice chaotická nebo zlá představa o této praxi. Uh, no ale když si tam zobereme, že tam to slovíčko není. Já vím, že tam je prorokování je na budování církvy. Hej? Z okolností je to další vlastně otázka. Hej? Uh, ale prosím vás, toto musíme uh, trochu upravit, lebo je na budování. Tam napísané je na budování. Boh se chce pravit v každodenném životě a chce, tí, chce tě věst. Chce tě dát slovo mudrosti, chce tě dát slovo poznání. Hej. Uh, tě ostatné dary, větě. Samozřejmě, že se to praktizuje v církvi. Praktizuje se, já nevím, modlit za uzdraveně. Furt se modlíme. Na každém uzdravení furt se modlíme. Čím se modlíme, tím více lidí je uzdravených. To je jednoduchá matematika. Nie jsou všeci uzdravení, ale čím více modlíme, tak potom je věci svědětství. Když se nemodlíme, tak nebudu svědět. Někdo mi povedal, že máme uh, rovnaký počet uzdravení jako, jako necharizmatický církev. To vůbec není pravda, absolutně. Lebo je možné, že i v těchto církách občas někdo je uh, uzdravený, ale my se modlíme za, za stovky, za tisíce lidí. A samozřejmě mezi němasů, sú jsou svedectva, některé jsou velice mocné a toto praktizujeme. Praktizujeme praktizujeme dary žálmi, jasně, že se zpívají chvály. Modlíme si v jazykoch. Hej. Dobre, čiže, čiže já chcem upozornit na to, že, že duchovné dary jsou na bodka, hej, budování bodka. Budování. Čiže já horlím o duchovné dary, aby som bol zbudovaný. A keď jsem já zbudovaný, tak je zbudovaná celá církev. Keď budou všetci zbudovaní, bude, bude, zbudovaná celá církev. No, potom, potom ale je tam skutečně ta, ta výzva ohledom prorokování a výkladu jazyků. Uh, já si myslím, že ano, uznávám, že v tomto máme rezervy, ale prosím vás, já, ja, proč, prečo, prečo možná jsme taky opatrní? Lebo tu, to, co tu prebehlo v charizmatickém hnutí, hej, to prorokování, tak to velice církev poškodilo, lebo, lebo problém prorokování je, že prorokování je určené do budoucnosti a nie je momentálně zmeratelné, hej všetky, anebo skoro všetky dary jsou zmeratelné. Hej? Či ozaj, ozaj to funguje, například slovo mudrosti je viditelné, slovo poznání, uzdravení, hej, divučinění, prostě buď se stal div, anebo se nestal, to je, to je celkem jednoduché. Keď má slovo, někdo slovo poznání, tak je to meratelné. Proroctvo, keďže se stěhuje do budoucnosti, tak e, e, je horší, meratelné A do toho se pustili unisimo všetci v charizmaticko-letničném hnutí, ale nielen v něm, až v mysticko kresťanskom hnutí. A možná, že lepší urobili tě kruhy, které to úplně vynechali. Ale, ale není to řešení, samozřejmě, vynechat. Čiže e, modlíme se v jazykoch, někdy vykladáme. A když povím něco, co je prorocké, tak si toho velice vážíme. Nepovíme proroctvo. Víte, lidé uvažují tak, že aby byla skupina, teda aby byla zrušující, aby jsme se podobali té biblické církvi, tak někdo má mít proroctvo, někdo má mít vidění, no tak mají vidění, ty mají proroctvo. To prostě to, to, to vůbec nejde, absolutně. Hej. Jak jsem povedal, nech je to meratelné a používejte duchovné dary, horlite, tužte pre osobné vzdělání. prorokování je na vzdělání církvy, výklad jazyku je na, na tom, tejto úrovni, preto například my používáme jazyky aj na bohoslužbe. Ako chcete vykladat, keď nikdo se nemodlí v jazykoch. Ale když se modlíme v jazykoch, tak, tak nějaké vedení přijde. Na tom, o tom můžeme hovorit někdy do, na, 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 inokedy, je to zrušující ale teda chci že ano, podle mého názoru jsme novozákonná církev. Činali to všetko lepší, duch se prejavuje, vylivá se světý duch, hovoríme v jazykoch, modlíme se o uzdraveně, chválíme pána, máme žalmy, sděláme se s božím slovem a má to svoje poriadky, hej? Například prorokování, hej? Prorokování má být pre společný užitok, tam, tam ano, tam to je, ten, kdo se modlí v jazyku, vzdělává sám seba, kdo prorokuje, vzdělává církev. Je? Tam, tam prostě je, je rozdíl uznáváme. E, problém je, že, že aj toto se dostalo do zvláštní pozice, lebo lidé prorokují sebe. Je? Nevím, potom aj, aj sami e, rozsuzují, aj sami potom, potom vykladají, e, takže bu, jsme v tom právom opatrný, s tím, že duchovné dary fungují. Opakujem. Osoba se chce prejavit a když se prejaví, tak vůbec nezáleží na tom, ako to pomenujeme. Hlavně, že to funguje. A to, že to funguje, je důkaz, že čím dál víc těch, kteří verí pána, množstva mužů a žen, a že se vylivá světý duch, lebo milujeme světého ducha, nemáme ho iba vo vyznání, iba z pevníku, iba v pesničkách, ale mocně se vylievá a těšíme se, jak to bude. Například se těšíme na konferenci, jak duch bude konat. Dobré, nevím, či jsem vám odpověděl, ale to je můj pohled. Takže je tu vlastně posledná otázka. No, takže tato, tato skoro není otázka, ale výzva k výkladu. Kdyby tam byly otázky. Tak na ně odpovím, ale na to, aby jsem vykládal poměrně náročnou a dlouhou pasáž, tak to nebudu, hej. Keď budete mít nějakou konkrétnou otázku z této pasáže, tak ji napište a já vám, já vám odpovím ano, ne, alebo nějakou rozejnutou vetou. Jedno je důležité, prosím vás, že jazyky jsou důležité. Už jsem dneska vzpomenul, že my se modlíme hned, když se člověk obrátí, hned se za něho modlíme, aby hovoril v jazykoch. Obyčejně hovorí. Skoro všech hovoríme. No, proč hovoreň v jazyku? Má vela, vela, je, je, jako to je v této pasáži, kdo hovorí mi buduje sám sebe. To znamená, keď se modlím v jazykoch, cítím, ako se buduje. Cítím, že volá, co se ve mně děje. Keď nasadíte ten správný tón a jste soustřední na ducha a modlíte v jazykoch, tak cítíte, jako se, ako se e, posilňujete. Nevím, jak je to možné, ale prostě něco se děje. Tuto, z, No to se projeví samozřejmě i na emocích, i na síle, na, na odvaze. No, takže to je, to je velmi důležité, aby jste byla zbudovaná, takže hlavně teda hledajte, nevím, či hovoríte v jazykoch, ale hledajte to. Potom se modlíte, učte se to, lebo keď se modlíme v jazykoch, tak někdy my nevíme, jak se správně modlit, ale duch se modlí. Hej? To je další osoch, potom... Když se modlíme v jazyku, tak máme, máme vedení. A když se modlíme v jazyku, tak je možné vykladat. Hej. Skončím tou myšlenkou. Hej. E, povedal jsem, že výklad a proroctvo je na rovnaké úrovni, co je pravda. Mně se zdá jednoduše vstoupit do této dvojice duchovních darů výklad a proroctvo cez výklad. Lebo. Když budete vykládat jazyky, tak to nebude tak otrhnuté a uletěné, jako se stává při proroctví. Lebo keď už někdo se modlí v jazyku, tak už určitým způsobem je v dimenzi ducha. Už je vťahnutý do toho priestoru. Hej. A když se modlí, tak už podle tónu může vědět, za čo se modlí. Hej. Někdy je to velmi bojovné. Hej. Někdy... Někdy nás duch vede, aby jsme se modlili velice něžně. Takže člověk by se i rozplakal u toho. Hej. Tak je taká chvála pánové, tak je prostě skutečně také oslavné. Hej. Jsou bratě, které mají nádherné jazyky. Já, ne, já teda ne, mám nějaký, nějaký taky podobný jako arabský jazyk nebo izraelský, také je samé roje tam. Uh, někdo má krásné jazyky, podobné jako taliančina a keď například se modlí, tak normálně cítí, že bys to věděl vykladat. Že hovorí o boží velkosti, o lásce, prostě, o odpustení, o Božej dobrotě keď se modlí někdo tak dynamicky, tak pravděpodobně na tom cítí, že třeba bojovat, třeba vytrvat a že Ježíš je vítěz, a že, že, je tam něco o armádě a o boji a podobně. podobně. Je to, je to zrušující. A, a z, tohto, z tohto, vstupu do té naturální dimenzie potom nějak vyrastě z kabáta vypadne něco, co nebude velmi, velmi uletěné. Dobré. ale tím nechci všetko všechno, prostě, co tu bylo. Nějak se vyvíjíme, aj, aj, aj círke se vyvíjí. E, e, dost často používáme slovo známosti alebo poznania. Někteří bratři jsou skutečně evangelisté, by, by mali v tom být dobrý a obdarovaný teda dobrý, no tak obdarovaný, požehnaný, hej. A skutečně vidím, že někteří bratia, když dostanou slovo poznania. tak, tak je to pecka úplně, no. Příklad jeden vám povím, byli jsme na evangelizaci. Já jsem dostal dvě slova poznání a přede mnou seděla žena, který se toho vůbec nedotklo. Hej. Nějak jsem se jí prostě nevěděl, ani se nechtěla obrátit, ani prostě byla velice pasivní. No tak jsem dal slovo jednomu Beltovi našemu a on povedal slovo poznání, ale úplně absolutně trefně o chorobě, která není úplně taká běžná. Běžná je jak bolest hlavy, ale prostě toto byla choroba taká čudná. Ta nebyla úplně hotová. A Otvorila se, toto otvorilo, tento, tento, tento dar, otvorili srdce, přijela Ježíša, prostě dovolila, aby jsme se za něm modlili a tak dále. Takže duchovné dary jsou krásné, jsou na budování naše a i na budování církvy. Takže vám prajem, abyste byli velice zbudovaní a těším se na vás 28. na konferenci. Šalom, šalom, buďte Teď Teraz ještě poprosím, abyste vypočuli e, brata Miška, evangelistu, hej? Michal Belko. On se k vám přihovorí a ja poví vám něco o naší práci. Já ja se s váma lučím. Pokoj. Zdravím vás. Rád by som vás informoval o tom, ako sa darí Harvestu a o tom, ako jde žatva. Takže kážeme evangelium, kážeme evangelium na rôznych miestach a rôznymi spôsobmi. Samozřejmě chceme zvětšovat naše kampaně. Teraz akurát jsme započali nový projekt, který jsme nazvali Harvest Gospel Tour. Je to tour s evanilium. Chceme nést evanilium do celého světa, tak, jako je aj napísané, tak, jako povedal sám pán Ježíš, aby jsme išli do celého světa. A my jsme teda zorganizovali viacero větších akcí. Urobili jsme akcie v Ozvoleně, urobili jsme akcie v Hradci Králové a aj v Trenčine. chceme pokračovat ďalej ďalšie projekty sú pred nami a chceme skutočne zasiahnuť mesta. Chceme, aby mesto zasiahlo, aby bolo zasiahnuté Božou mocou. Toto je náš cieľ. Toto vieme, že treba robiť, treba kázať masám. Na týchto akciách, ktoré sme zorganizovali počas minulého mesiaca, tak sa obrátilo desiatky, možno stovky ľudí. A mnoho ľudí bolo zasiahnutých Božou mocou. Ľudia boli uzdravení, ľudia boli dotknutí Bohom a toto je naše poslanie. Toto je dôležité robiť aj teraz v tomto období a obzvlášť to treba zdynamizovať, treba to ešte zväčšiť. Vďaka Bohu tým je už pripravený. Vďaka Bohu máme skvelý tým, vieme zabezpečiť celú túto akciu, ale to, čo potrebujeme, je finančná podpora. To, čo potrebujeme, je aby sme vedeli urobiť takéto veľké akcie, potrebujeme finančnú podporu potrebujeme peniaze a na to vás chceme požiadať alebo možno takto aj istým spôsobom inšpirovať, aby ste boli v tej žatve spolu s nami. Môžete byť, byť spolu s nami v tejto akcii tým, že přispějete. Naše náš účet budete vidieť aj na obrazovke a aj v popise, takže môžete posílat financie, buďte v žatve spolu s nami a vyšlite nás. My pôjdeme. Vy nás môžete týmto podporiť, takže my pokračujeme ďalej, ideme zasahovať svet evanéliom a ďakujem za každú podporu. Držte sa.